Ledovce, permafrost, počasí, ale také výzkum stresu a toho, jak ho lidé v izolovaných lokalitách a kolektivech snášejí. To všechno zkoumali věci z Masarykovy univerzity od loňského prosince do března letošního roku na Antarktidě. Samotný výzkum stresu prováděla antropoložka Lucie Ráčková ze skupiny Environmentální fyziologie na ústavu Recetox Masarykovy univerzity. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Tu fotku, kterou vám teď ukážu, to je moje v podstatě nejoblíbenější z, to, z toho setu těch fotek, které jsem viděl, z toho vašeho pobytu. Mm -hmm chodila celou dobu? Ne, ne, to je jenom ukázka vlastně názor na toho, jak vypadá celý ten prototyp přístroje Entrant, protože jeho část je vlastně obvykle zahalená nějakým třeba oblečením, nebo a, krátě si tadyhle jsou vlastně vidět všechny ty senzory, oni jsou ještě na lídku a z druhé strany vlastně zezadu. Jako za normálních okolností tohle všechno, co máte navěšeno na sobě, je schováno pod oblečením? Pod oblečením nebo vlastně ano, třeba tak. Takže... Co to máte na sobě na tom obličeji? To je maska, která to vlastně. Jsem pochopil, že to je maska. Tam je měřen vlastně uh, kyslík a oxid uhličitý, který tělo přijímá a vylučuje dýchací plyny. Jasně. A ono to není úplně vidět vzhledem k barvě, ale vy máte na sobě vlastně vestu, která je předpokládám jako plná senzorů nebo přístrojů? Je tam uh, vlastně řídící jednotka, která chytá z těch senzorů mhm. ty signály. Jeden vlastně uh, je vlastně v té masce a potom tam byly ty teplotní čidla nalepený na, na kůži. Je to vlastně ještě pořád prototyp, který jsme teďka zkoušeli na té Antarktidě, vlastně no. v terénu. Je to přístroj, který vynalezla, vynalezla paní profesorka Dobrovolna, to je mm -hmm. moje školitelka. A podpořila to Evropská kosmická agentura. A je to teďka v Sabiku. Takže vlastně cílem bylo vytvořit tu technologii, otestovat ji v laboratoři, a v terénu a uvést ji na trh. A to je vlastně ten předkrok pro to. Co by to měl, nebo co to dělá vlastně? Měří to stres. V podstatě to měří uh, to, kolik energie ten organismus v dané chvíli vydává ven. To znamená, uh -huh. že když uh, bude třeba situace náročná, tak vaše tělo bude vydávat hodně energie na to, se s ní vyrovnat, tak budete hodně dechat a budete hodně dělat teplo. Uh -huh. A to měří ten přístroj. Uh, rozumím těm senzorům a, a tak dále, že můžu být prostě po celém těle. Uh, trošku jsem přemýšlel nad tím senzorem, který jako měří vydechovaný, jaksi vydechovaný vzduch nebo vůbec uh -huh. to, co jde z nás. Uh, to se asi nedá nosit celý den. Nedá se to nosit celý den. Je to spíš zaměřený, takhle, jak to je v této formě s tou maskou, tak je to zaměřené spíše na povolání, které ty senzory i s tou maskou mají třeba piloti, nebo kosmonauti, nebo zdravotníci, třeba i vlastně lidé, kteří jsou ozdravováni, zdravotníky, nemocní lidé, <těk> tak ta technologie by mohla sloužit i jim pro lepší léčbu. Ale v současné době vzniká i nějaké řešení, které by neobsahovalo tu kyslíkovou masku a které by bylo stejně účinné. Ale to je vlastně teďka v procesu vývoje. Uh, vaši kolegové, se kterými jste tam byla, tak se předpokládám tímhle výzkumem nezaobírali. Oni dělali jiné věci. Ano. Tak, jak jste přiměla k tomu, aby s vámi spolupracovali? Já jsem ji poprosila. Jste <laughs> tady v Česku poprosila, jestli byste s nima tam nemohla jet? A... V podstatě, vlastně nejprve jsme ten výzkum nechali projít vlastně takým jakoby, výběrovým řízením mm -hmm. A což vlastně schválili vedoucí, třeba vedoucí toho českého antarktického výzkumného programu a vlastně ti lidi, kteří o tom rozhodovali, tak schválili ten projekt, takže my jsme ho tam potom šli zrealizovat. A když jsme měli, poprvé, když jsem se viděla s účastníky na školení před odjezdem, tak právě jsme tam prezentovali já a kolega Hajduk, který tam a doktor Hajduk, který tam dělal expedičního lékaře, tak my jsme byli 20, jsme tam dělali ty výzkumy zaměřené na člověka. A na tom a před expedičním školení jsme vlastně řekli, že máme tady ten záměr a jestli bychom teda nemohli získat ty informované souhlasy od těch lidí, jestli by byli ochotní přispět.